náhled máte vytisknutý na těch vašich papírkách. Tak když se podíváte, tak srdeční síně mají mnohem menší mocnost než ty srdeční komory. Tohle všechno je srdeční svalovina. Když se podíváte na rozdíl tloušťky těch svalovin, tak je jasně patrný, že ta srdeční komora levá musí být nejsilnější. Z té srdeční komory levé potom vede největší céva, které říkáme aorta. Tu máte tady. Tohleto je aorta. Zase na obrázcích máte čísla, která bych ráda, abyste si popsali. Začínáme úplně stejně jako na tom schématu, to znamená jednička bude asi co? Jednička. Tak, ne. Komora. Tak to referuje právě k té svalovině. Takže srdeční svalovina je jednička. Srdeční svalovina je jednička. Srdeční svalovina je jednička. Dvojka je tahle část. To jsou cévy, které zásobují to srdce samotné. Jak vidíte, vedou z aorty a ústí potom ty modré do horní a dolní duté žíly. Tak, ty červené, které máme vyznačené, se nazývají věnčité tepny.